Zdorec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi, máme pokec trošičku o něčem jiným, ale já pro vás mám nachystaný video o nových vatách. O nových vatách BP Modes. A ty vaty jsou čistý koton, 100% koton, chemicky nebělený, což je v pořádku, tak to má být. Zároveň s tím jsou ty vaty připravený do metal i DL buildu. Což je prostě absolutní paráda. Pojďme se na to podívat. Tady je evidentní, že vata má průměr 2,5 mm, tudíž ready do metal. Tady je evidentní, že vata má průměr 3 mm, tudíž ready spíš do DL. Tak. A my to dáme první metal s BF jedničkou. Uděláme takový malý test. Vypnu scénu i tady. Tak, potřebuju nůžky a pinzetu. Vyndáme původní vatu, protože ten build není úplně moc zapráskaný, tak to trošičku očistím ve vodě. Spirála suchá, žhavý od středu, takže cajk. A ještě si zároveň s tímhletím kapesničkem vyčistíme a vysušíme top cap. Za mě taky cajk. Může bejt. A pojďme se podívat dovnitř té vaty. Osušit ruce, ať ho hned nezapráskám zbytkama likvidu. Je vidět, že vata je česaná, je čištěná, jo? Já se potřebuji dopracovat někde úplně na začátek té vaty. Abych, nebo to prostě střihnu. Co už, ne? Takže 2,5 mm tahle ta vata. Šup. BF jednička potřebuje delší cancour. Tohle si myslím, že by mohlo být hodně OK. A pojďme se teda podívat, jak do toho 2,5 mm buildu sedne. Zašolíchneme. Další, co mě na té vatě bude zajímat, jak hned ze startu podá chuť. Ještě trošičku. Ale úplně fakt přesně na drb, tyjo. Toto je výborný. Toto je absolutně perfektní. Tohle se mně líbí. Fakt přesně na drb do toho 2,5 mm buildu. To už samotný o sobě je třeba jako obrovská pomoc nejen pro začátečníky vapery. Jo, občas se s tím musíš hodně hádat. A já nevím, co všechno. Tady prostě vidím, že na první dobrou hodně OK, hodně cajk. Jak dávám vatu do toho šikmýho buildu? Tady jsem s tím v pohodě napřímo, můžu přes šroubek, nebude mi to dělat rošambo, ten kousíček zastřihnu. BF1 je hodně vděčný atomizér, zvládá spoustu různých osazení, toto je osazení, který mě v poslední době baví absolutně nejvíc. A tady potřebuju přesně před tím šroubkem se hodit dolů tak, abych měl průchod na vzduch. OK? Perfektní. Výborný. Za mě obrovský výborný. Zároveň tady potřebuji být hozený tak, abych se nehádal stop capem, ať tam tu vatu neskřípám. Ať ji tam nepřicvaknu a nemám z toho nějaký extrémní problémek. Tabákovka Kentucky a pojď. Řekl bych, že i na první dobrou saje velmi dobře. Paráda. Vzhledem k tomu, že tady fakt potřebuju udělat trošičku zajímavější usazení, ať se mi to nehádá se vzduchem a nebere mi to likvid do vzduchu, tak to tady trošičku naňáhňám. Já to normálně nedělám, nemám to rád, jo. Je to takový neprofesionální. Ale tady to tomu úplně neuškodí. Aspoň vyzkoušíme, jak dobře ta vata saje.
To se mně líbí. To se mně hodně líbí. Je ten výhled dovnitř. Cajk. Takhle to má být. Pěkně usazená vata, nebude se mi hádat se vzduchem. A co mi teda řekne Apex? Fuj, to je chuťovka. Pan Apex je opravdu vrcholně chuťovkovej. A vrcholně nechutnej. A to je v pohodě. I s tímhletím si zvládneme poradit. To je furt jenom zapráskaná vata. A spirála sama o sobě úplně jako zarvaná není. Nebo aspoň teda doufám. Celkově to úplně nevypadá jako extrémní Ewingův vrt, je to fakt jenom zapráskaná vata různobarevnýma likvidama. Za mě dobrý. Za mě OK. Pokud bych měl pochybnosti, jestli mě žhaví nebo nežhaví od středu, trošku můžu porovnat, ale podle mě dobrý. Tady teda máme tu 3 mm verzi, která by měla být širší, hmatnější a za mě už na první šáhnutí takhle ano, je. Je to takový větší provaz. Jo. Tady nebudu té vaty potřebovat tolik. Jsem hrozně zvědavý, až se potom hodíme do normálního záběru, co ta vata vlastně udělá v rámci chuťového projevu. Nasává se dobře a rychle hned ze startu, což je prostě podle mě OK. S tím pomalým, jemným kroucením tu vatu dostanu úplně durch. Nice. Zastřihnu tak akorát, abych šel na dno kanálku. Dál nad tím úplně nemusím přemýšlet. A nemusím to hrotit. Trošku se mně jeví, že by té vaty možná mohlo být krapet víc. Ale tak to není zase problém, jo? Pokud bych chtěl víc vaty, ustřihnu si další kousek a k tomu snopku si ještě přidám. Udělám radost Noidovi. Nemám pocit, že bych měl pokřivený podání chuti. Nemám ten pocit z toho. Nemám. Já se teď dívám, abych tady neměl někde čárovej kód, dám to semka, ať z toho náhodou YouTube jako neudělá cirkus, ale já tady nevidím někde čárovej kód, ten je na spodku, takže je absolutní paráda. Můžu to nechat tady takhle. To je úplně v klidu. Mně to sice připadlo, že té vaty je tam málo, ale pojmula hodně likvidu, takže tady to chválím obrovsky. Jo. Vlezlo se do toho hrozně moc. Super. Chuťově mě to přijde hodně cajk. Tady taky nemám problém. Je to výrazný, nemám pocit pokřivené chuti, nemám pocit, že by to někde jelo nějakou deformaci, třeba cotton baconka a podobně. Já jsem s tím za OK. Dobrý, MTL-ko. Tam se to pozná trošičku výraznějc, když je nějaká deformace chuti, protože se to v tom potahu pusa plíce odrazí třeba v kopanci, jo, a v trošku jiném vnímání. Nemám problém. Ty jo, dobrý. Trošičku mě u té vaty štve,
že nemám hned na začátku, když to otevřu, tak tady hned nemám ten sancourek takhle jako abych to táhl jak špagetu z toho ven. Řekl bych, že minimální problém. Vytahovat to celé a rozmotávat to kvůli tomu určitě nemá smysl. Líbí se mi, jak ta vata saje. Saje hodně. Extrémně. Jo? Nemám z toho pokřivený dojem. Takový to jako... že by to jelo někam jinam, že by to udělalo něco, co já nechci. Jo. Právě naopak u toho MTLK, z toho Kentucky tabáku, z toho mám velmi příjemný dojem. Vnímám tu chuť úplně totálně naplno. Tady s tím čistým buildem taky. Jo. Proto si teďkom ještě nakápnu. Víceméně tu vatu mám skoro vyluxovanou. Ještě trošičku vlhká, pár potahů by zvládla. A na krajích už vidíme, že se vysušuje. Přesto říkám, dobrý. Jako jo, na to, že té vaty je tam pro mě relativně málo. Tak říkám, hele, tohle je docela OK. Běž dovnitř. Se mě nehádáš stopkepem. Tak. Toto je cajk. Jo, já zkusím ještě druhý likvid. Jak vezme... chuť přes sebe, dám tam Noidův, zase Noidův, Mango Tart. Řekl bych, že to je víc než dost. Naplno. Strašně naplno. Krásně, víceméně mi tam skoro nezůstala ten původní raspberry crumble a rovnou cítím parádně ten ten mango tart. Naplný bomby. Totálně naplný bomby. Teď to sami udělám s MTLkem. Co nejvíc ho vyluxovat a zkusíme pro změnu Noidovu tabákovku, jo? Jak se to přepíše v té vatě? Je toho hodně, já to ještě tady trošičku uhladím, ať... jo, OK. Ta vata tady v tomhle tom, jak tam ten delší cancour pobere hrozně moc. A už se taky začíná tvářit trošičku vycucaně, ale chytila žlutou barvu od toho likvidu. Ale vidíme, že tady už je bílá, jo? Zero liquid. V pohodě. Tak, dáme tam Noidův tabáček. Za mě OK, hodně nacucaný, hodně nalitý, furt to nepřeteklo, což jako hodnotím vysoce pozitivně, že si to ta vata drží, jo, že to prostě nepustila. Hutná chuť tabáku, mírně kořeněný, oříškový tóny, taky krásně přepsaný. Dobrý. Za mě dobrý. Tady v tom MTLku trošičku cítím zbytek toho Kentucky, ale úplně mírně v pozadí. A propisuje se mi tady ta Noidová tabákovka s tím, že vnímám naprosto většinu složit tak, jak bych je vnímat chtěl. Sice zrovna ta Noidová tabákovka není můj šálek čaje, ale... cítím to férově, cítím to čistě a vnímám to jako celkem dobrý likvid. Vejpně z toho jde konzistentní, já jsem tady úplně v pohodě s tím.
Moje prvotní hodnocení, vata, která mě takhle nadchla, hlavně třeba v rámci DLK, jako poslední, byla Swag Cotton a Swag Cotton byla taky v takovýmhle puku. Ale toto, jak je to nachystané v tom provázku do 3 mm buildu, do 4 mm, do 2,5 mm buildu, paráda. 4 mm build, jak si udělám 4 mm build, abych s tím byl v pohodě. Co můžu udělat, je vzít tu 2,5 mm a prostě jí dát na dvakrát. Je to tenčí provázek, dám ji na dvakrát a tohle toto 4 mm buildem v pohodě protáhnu. Jo? A nebo, pokud mám jenom 3 mm, udělám to, že si vezmu pocem, tak, nice, vezmu si, ukážu to na malém kousku vaty, jo, vezmu si takhle z dva kousky, co něco zužitkuje, jako jo, to je úplně v pohodě. A hold ale budu mít zbytky. A chci do 4 mm buildu, tady si kousek odtáhnu a nastavím to takhle. A víceméně už takhle od pohledu vnímám, že to budu mít velmi podobný tomu, co jsem přeložil na půl tu 2,5. Jo? A mám nachystanou vatu do 4 mm buildu. Plus minus. Můžu ubrat, můžu ještě samozřejmě přidat. Za mě ta vata vůbec není špatná. Uvidím ještě teďkom vyzkoušet, jak dlouho v tom buildu vydrží i relativně čistá, což je několik dní vapingu. To není tady bum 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 raz dva tři. Jo, teď hned to mám vyzkoušený, teď hned se mě tady udělal nápek. Kdyby si mě teďkom hned ta vata zašpinila a dělal se tam nápek a udělalo se takové to tmavý svinstvo kolem spirály. Pojďme se podívat. Jako za mě tady dobrý. Tady cajk, čisto. Tady po těch pár potazích top cap je roztopený, ale kolem vaty a na spirále čisto. Což kdyby se teďkom hned udělal nápek, ta vata bude hodně nekvalitní. Jo? Fungovala by ne jako vata, jako savý médium, ale fungovala by jako filtr. Znamená, že by se odpařilo jenom něco a zbytek toho neodpařeného by se vlastně spekl na té spirále, což by bylo hrozně špatně. Za mě dobrý, za mě dobrý. Palce nahoru. Dám vám palce nahoru. Fakt naposledy mě takhle znadchla ta Swag Cotton, která byla dobrá hlavně do RDAček, moc ne do RTAček. Tady se nebudu bát, tak jak to krásně saje a drží to ten likvid, že to půjde do RTAčka, do RDAčka, do čehokoliv, univerzálně. BP Modes, v poslední době jedou hodně zajímavý nářezy a já dávám oba dva palce nahoru. Zatím z toho mám radost. Ještě si dáme vidět třeba po týdnu, ale to hlavně na Twitchi, na streamu se na to spolu podíváme. OK? Takže pojďme. Komentáře, připomínky, doplnění. A samozřejmě, pokud se vám video na YouTube líbilo, poprosím odebrat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád, zazvonit na zvoneček, kde najdete další videa, přijít za náma na Twitch live, pokecat si, zeptat se, nadhodit svý postřehy a čeknout coffee, pokud vás moje tvorba baví, protože můj kanál má jedinýho sponzora a to jsme my všichni společně. Takže díky předem za to, já se loučím, přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Hlavně nekuřte klasicky cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. A tady se dá říct, jako hrajte hokej. Jo? Čau!